Pokud se vás někdo zeptá, co si vybavíte, když se řekne Švýcarsko, naprostá většina zmíní jeden z těchto 3 atributů. Čokoláda, hodinky nebo švýcarský armádní nůž. Zkušený cestovatel také pravděpodobně ocení neomylnou přesnost švýcarských železnic. Právě do této skupiny se také řadí náš zákazník ABB trakční měniče. Jmenuji se Edwin Ackerman a pracuji jako vedoucí týmu ve firmě Bossard. Mezi oblasti, na které se specializuji, patří švýcarský dopravní trh. Trakční měnič najdeme v srdci každého vlaku. Převádí proud z nadzemního vedení a předává ho dále motoru. Je zodpovědný za hladké a plynulé zrychlení a zajišťuje vlakům po celém světě dorazit na místo určení včas. Právě tyto měniče vyrábí Thomas Siegenthaler se svým týmem v ABB ve švýcarském kantonu Thurgy. Trakční měnič je klíčovým prvkem každého železničního vozidla. To je právě ten důvod, proč naši zákazníci, výrobci vlaků, mají velká očekávání od našich výrobků. Požadují maximální flexibilitu, dlouhou životnost, nízkonákladovou údržbu a servis a absolutní spolehlivost. Faktory, které mají přímý vliv na naši produkci. Štíhlá výroba, flexibilní procesy a samozřejmě také maximální produktivita. Naše podnikání v trakčním průmyslu narůstá ročně v dvouciferných hodnotách. V průběhu posledních několika let jsme pracovali na řadě velkých projektů, avšak při plánování projektů budoucích jsme dospěli k názoru, že stávající výrobní prostory a umístění nebudou stačit narůstajícímu objemu podnikání. To nás motivovalo přemýšlet o tom, jak bychom mohli zefektivnit naše výrobní prostory a procesy pro optimalizaci a zvýšení produktivity. Naše výrobní oblasti byly z historických důvodů roztříštěné. Naším cílem tedy bylo znovu je sjednotit podobným způsobem, jakým čistíte pevný disk. Ale to nebylo všechno. Chtěli jsme také optimalizovat naše logistické a materiálové procesy přeměnou Thurgy v nejmodernější výrobní místo trakčních měničů v průběhu několika příštích let. Jednou z klíčových otázek, kterou jsme sami sobě kladli, bylo, jak bychom mohli co nejlépe řídit, obstarat a hospodařit s C-díly. Náš přístup byl v uplynulých 15 letech ryze konvenční. Odpověď tedy zněla Vendor Managed Inventory, neboli VMI od firmy Bossard, našeho dlouholetého dodavatele C-dílů, šroubů a dalších spojovacích prvků. Nový VMI systém vzbudil naši pozornost, jelikož je odpovědí na naši otázku, jak optimalizovat procesy a systémy. Samozřejmě můžete říci, že jsou to pouze C-díly, ale pokud jeden šroub chybí, nemůžeme dokončit trakční měnič a dodat ho zákazníkovi včas. To představuje finanční ztrátu, ačkoliv chybí pouze drobný C-díl. ABB trakční měniče probíhá výroba na výrobních linkách. Každá stanice potřebuje svůj vlastní sortiment výrobků a určitý počet šroubů a C-dílů pro ten, který prvek. Pomocníci v centrálním skladu monitorovali stav zásob a dle potřeby ručně doplňovali jeden nebo dvoubox systém. Tento systém se ovšem nejevil jako optimální, nebyl příliš flexibilní, navíc byl chybový a časově náročný. V konečném důsledku byl tedy 26týdenní dodací cyklus u některých C-dílů neakceptovatelný a zautomatizování procesu nezbytné. Po zredukování velkého rozsahu C-dílů jsme nainstalovali SmartBin, náš automatizovaný Kanban systém. Dnes naši zaměstnanci doplňují požadované položky přímo do výrobních stanic a distribuují je do příslušných boxů. Od té doby jsem zatím neviděl jediný prázdný box. Dostupnost šroubů a C-dílů zajišťuje spolehlivost, která je základem stability procesů, včasného zpracování a dodání našich výrobků.
Každý den se snažíme růst a neustále zlepšovat naše procesy. A skutečnost, že jsme v roce 2014 obdrželi Industrial Excellence Award, dokazuje, že jsme na správné cestě. Byl jsem ohromen odhodláním a zájmem, které ABB prokázalo při řešení této nelehké výzvy. Vzájemná spolupráce našich odborníků s kolegy z firmy ABB ušetřila mnoho času a úsilí při zevrubné analýze C-dílů a vytvořila tak pevný základ k další úspěšné spolupráci. Pevně věřím, že blízké partnerství mezi firmami Bossard a ABB bylo klíčovým faktorem k úspěšným řešením projektů, měřitelným výsledkům, což je zřejmé každý měsíc. To je to, co nazývám proven productivity. Doufám, že jednoho dne nastane změna a lidé si pod pojmem Švýcarsko nepředstaví pouze čokoládu nebo hodinky, ale možná také myšlenku firmy Bossard, kterou je proven productivity.